Viktor Ullmann, skladatel, jehož dílo se řadí k vrcholům pražské židovsko-německé tvorby první poloviny 20. století. Do uměleckého života se zapojil i v táboře v Terezíně, i když ilegálně. Kým ale tento hudebník byl ještě před okupací? Narukoval v roce 1916, stal se takzvaným dělostřeleckým pozorovatelem a s touto jednotkou se Viktor Ullmann zúčastnil jedné z nejvýznamnějších bitev první světové války, takzvané 12. bitvě na Soče v říjnu 1917. Ullmannovu vojenskou kariéru zrekonstruoval autor výstavy. V archivech strávil studiem o životě tohoto skladatele 15 let. Die Biografie von Ullmann ist viele Jahre, sind viele Jahre, drei seiner Lebensjahre nicht erforscht worden, und zwar die Kriegsjahre im Ersten Weltkrieg. První část výstavy se věnuje vztahu umělců k první světové válce. Druhá patří už zmiňované vojenské kariéře Viktora Ullmanna. Závěr expozice je věnován období Ullmannova věznění v Terezíně, kde před transportem do plynové komory v Osvětimi napsal svou nejznámější operu Císař Atlantidy. Heute bekannteste Oper, der Kaiser von Atlantis oder die Todverweigerung, eigentlich eine Antikriegsoper ist und die auf den Kriegserfahrungen von Ullmann selbst aus dem Ersten Weltkrieg aufbaut. Právě Císaře Atlantidy uvedl Herbert Gančacher se svým domovským souborem Arbos přímo v Terezíně, a to v roce 1995. Filmová projekce tohoto uvedení opery zahájí 14. dubna i doprovodný program výstavy Festival Ullmann. Karolína Kočí, Česká televize. Thank you.